Pánové, prosím, postupně začnou pana Schwarzenberga. Proč nahrad? Ano, proč nahrát? Ne, podle toho, jak jste rozhodnutí. No, já bych řekl, důvod tam jít je, je to národní svátek, je to Pražský hrad a pro mě vždycky 28. říjen a ty oslavy by, bylo něco významného. Ale proč ne? Poněvadž bohužel během posledních let se to tak sprofanovalo a ten hrad, vzpomeňte, ztratil tak svou pověst, že teď, po tom, co se poslední době stalo, bych se zahrděl hanbou a studem, kdybych tam šel.